Cílem tady toho posledního tématu je nabídnout inspiraci, jak může rovering ve středisku vypadat, a budeme se snažit s našimi hosty ukázat, jaké mohou být ty první kroky toho nastartování té roverské činnosti a co se komu osvědčilo. A tuhle situaci vlastně často můžeme připodobnit do toho, kdy se rozjíždí třeba nový oddíl, a kde taky, když nám nevyjde ten první krok, tak toho nenecháme, ale snažíme se hledat další inspiraci a zkoušet to znovu a znovu. A podobné by to mělo být i u těch roverů. A k tomuhle tématu tady budu mít Benjiho, který ještě nemluvil. A zároveň se budu ptát i Lišáka, který nám k tomu řekne něco z pozice vedoucího střediska. A Benji je vedoucí roverského oddílu v Havlíčkově Brodu. Hned mám na tebe první otázku, Benji. Ty jsi vedoucí nově vzniklého, dá se říct, oddílu roverů a rangers. A co byl u vás ten první krok, který se vám osvědčil při tom rozjíždění? A vlastně znám i spousta lidí, kteří se o to rozjetí snažili, ale po pár akcích, po pár měsících to vlastně skončilo s tím, že se to nepovedlo. A co bylo klíčové u vás v tom začátku? U nás bylo asi klíčový to a hrála teda velkou roli to, že nahrálo několik okolností. Měli jsme dvě družiny, vlastně jak holky, tak kluci, kteří byli v tom správném věku, který právě přecházel do toho roverského. A nám se povedlo, a právě to je ta první část, o které jsme se tady dneska bavili, že tam byl nějaký průvodce a ten tu činnost nastartoval. Byla to společná dobrodružná výprava prostě s programem typicky roverský, drsňáckým, noční pochod několika kilometrovej, který vlastně utvořil v té partě lidí, která se téměř neznala, něco, co se tam za ty léta vlastně nějakým způsobem vytříbilo. A to jsou ty přátelské vztahy, téměř až rodinný, který máme v našem oddílu dodnes. Já vlastně ze své zkušenosti, kdy jsem taky, dá se říct, stál u zrodu toho našeho roverského kmene, a vlastně, když se na to dívám zpětně, tak jako můžu říct, že ta parta těch, vlastně ty přátelství, které tam vznikly hnedka na začátku, tak byly v podstatě to, co ten kmen drželo při sobě a vlastně drží jako dodnes. A můžu říct, že většina těch lidí, kteří byli na těch úvodních akcích nejčastěji nebo se zúčastnili skoro všech, tak vlastně jsou ve středisku aktivní dodnes. A ty jsi říkal, že to je u vás podobně, že ta parta tam hraje taky a důležitou roli, ale dokážu si taky představit situaci, kdy ty vztahy jsou přátelské, ale neví, čím začít. Zmínil jsi tady nějakou úvodní akci a myslíš, že je potřeba třeba tu úvodní akci mít dobře naplánovanou, nebo to může jako vzniknout z toho, že ta chuť těch lidí se potkat a co se tam děje, už není tak důležitý? To záleží, určitě to záleží na těch okolnostech, které předchází tomu úvodnímu setkání, ale myslím si, že obě varianty, které jsi zmínil, jsou reálné pro to, aby nějaký roverský oddíl nebo roverský kmen vznikl. U nás to bylo, myslím si, tak na půl. Bylo to částečně dobře připravené a částečně to bylo o tom, že ty lidi se prostě vidět chtěli a z toho vzniklo něco, co trvá dodnes. Já teďka se přesunu na ten pohled vyšší, na ten pohled toho střediska. A Lišáku, ty jsi vlastně říkal, že ve vašem středisku zažil situace, kdy rovering fungoval, měli jste vlastně jako velký a aktivní roverský kmen, kteří si myslím, že i spousta lidí zná a že o Vilvarinu někdy slyšeli. A zároveň si zažil situace, kdy rovering u vás nefungoval, a byly tam nějaké hluché období. A zajímá mě, jestli se během toho času nějak měnil ten váš přístup k tomu roveringu, nebo spíš to bylo tak, že jste to nechali plynout a čekali jste, co se stane? No, asi se v zásadě změnil. Nevím, jestli uvědomněle. Já trošku, když jsem to zase rekapituloval si sám pro sebe, tak si myslím, že se nám tak trošku jako teď v tom posledním období poštěstilo, že trošku to byla jako shoda náhod a nějakých aktivit, které do sebe zapadly a vlastně mi dneska dávají nějakou jako odpověď, proč se ty věci možná tak děly. My úplně na začátku Vilvarin jsme zakládali v době, kdy byl první boom roveringu. Tam prostě byl veliký hlad první generace roverů
v 90. letech potom jako to rozjet. Takže tam to bylo celkem jednoduchý. Tam stačilo prostě pár osobností, pár dobrých akcí a ono se to jako rozjelo. A potom nám trošku jako ten rovering stagnoval a my jsme měli několik pokusů, kdy jsme se snažili do toho, že jsme to furt cítili, jako že nám tam chybí a že nám vlastně díky tomu nevyrůstají nástupci ve vodílech, provedení a pro různý jako střediskový funkce. Tak jsme dělali různý umělý akce, přesně. Řekli jsme, máme tady pět roverů nebo rangers, pojďme pro ně udělat nějakou akci z pozice střediska, nějakou orvávačku, vezmeme je do přírody, tam je stmelíme jako partu a bude to paráda, oni rozjedou roverský kmen. V podstatě něco podobného, co my jsme zažili v těch devadesátkách, když nás takhle vzali na nějaký první výjezd. A my jsme pak začali fungovat normálně. A ono to ale se neujalo, prostě to nefungovalo. A teď to poslední období nám z nějakého důvodu dorostla jako větší skupina, tak částečně nám podle mě nahrál nějaký populační boom a vůbec růst jako počtu členů. A pak si myslím, že nám ale taky pomohlo, že jsme začali trošku jako z jiného soudku nebo z jiného důvodu podporovat rádcování a družinový systém fodílek. Obnovili jsme náš rádcovský střediskový kurz, začali jsme pracovat s generací 12, 13, 14, 16 a prostě jsme vlastně jako začali obnovovat a vracet do těch oddílů, ve kterých jsme mimochodem zjistili, že nám vlastně ten družinový systém ve většině nefunguje, tak jsme začali nějak jako budovat ten družinový systém a to, co sebou nese, to znamená předávání nějaký odpovědnosti, tvorbu programu v té partě těch lidí a ty lidi začali zažívat něco, co do té doby neměli. Oni do té doby často konzumovali program, který pro ně připravovali dospěláci a najednou se objevili lidi, kteří byli zvyklí ve 14, 15 vlastně se na tom programu aktivně podílet a nebylo pro ně divný jako přenést si to do toho věku 15+. A tohle se všechno potkalo a vlastně pak už stačilo jenom, aby se našla osobnost nebo několik silných osobností, které to prostě rozjeli vlastně nezávisle. Ale myslím si, že ten jeden z těch jako důvodů byl, že jsme se začali věnovat vlastně té generaci předtím, tomu skautskému a vlčáckému věku, nebo hlavně tomu skautskému. Mm-hmm. Děkuju moc. Vrátím se k Benjimu. Lišák tady mluvil o tom, že v jejich středisku je tam nějaká tradice, navazujou na Wilvaring, který vlastně v 90. letech byl hodně aktivní. Bylo i ve vašem středisku nějaká tradice, na kterou jste navazovali, nebo jste začínali, dá se říct, na zelené louce a všechno jste si museli vybudovat a neměli jste se třeba od koho inspirovat? Začínali jsme na zelený louce, neměli jsme se od koho inspirovat a co hůř, před náma byl roverský oddíl, který ale skončil, ale ta jako jeho pověst, nebo ne pověst, ale prostě to jeho jméno se stále zachovávalo, i papírově se ten oddíl zachoval a my jsme se rozhodli, že bychom chtěli být následovníky toho oddílu, ačkoliv jsme se ho potom přejmenovali. A myslím si, že tam jsme měli mnohem složitější ještě pozici přesvědčit to středisko o tom, že opravdu my to můžeme převzít, ale ne jako, že by ten oddíl byl na nás až moc dobrý, nebo že by jsme jim pokazili tradici, ale prostě z nějakého důvodu, ačkoliv ten oddíl byl v podstatě pouze papírovej, jsme museli přesvědčit strašnou spoustu lidí o tom, že jako to opravdu myslíme vážně. Mm-hmm. Já na to rovnou navážu. Dokážeš si vzpomenout, jaké byly ty vaše první akce a kdo je vlastně jako pořádal, jestli jste je dělali všichni společně, nebo jestli tam byla ta jedna osoba, o které jsi mluvil. Jestli si myslíš, že to bylo to klíčové na tom začátku. Tak ty první akce to bylo prostě opravdu, to byly typický roversky, já si pamatuju na to, když jsme šli asi 50 kilometrů v noci, začínali jsme výsadkem a končili návratem ve 4 hodiny ráno na základnu, kdy byly obálky, ve kterých byly dvě místa a oni nevěděli, kde jsou, ale jedno z nich musel vždycky každý vybrat. A vždycky jedno bylo jako o hodně dál než to první, takže nakonec se na sebe ty lidi byli ještě naštvaný, že vybrali jako tu delší trasu. Ale abych odpověděl, na začátku byl prostě jeden člověk, který se o to hodně snažil a potom se to začalo různě míchat. Někdo se začal starat o jídlo, někdo scháněl základnu,
někdo se staral o ten program a občas toho trochu skomíralo, to jako to prostě k tomu patří, ale vždycky byla snaha o to znovu to nakopnout a vždycky se to zatím povedlo. Mm-hmm. Lišáku, máte vy ve středisku nějakého konkrétního člověka, který na ten rovering nějak jako myslí, ať už je to nějaký roverský zpravodaj jako oficiální funkce ve vaší střediskové radě, nebo jenom to, že nějak tak víte, kdo k tomu má nejblíž a kdo třeba může ty snahy nějak podporovat? Ano, máme. U nás vlastně v podstatě máme ustanovenou funkci roverské zpravodajky, kterou si postupně prošli, asi dva lidi se v tom vystřídali a v podstatě ta stávající roverská zpravodajka tak je, vlastně nevím, jestli formální nebo neformální vůdkyní našeho stávajícího roverského kmene Hatana. A to, co víc, jako, a co mi přijde vlastně jako dobrý, a co nám ve středisku teď, myslím, docela dobře funguje, že ona je zároveň teda ještě jedna z mých zástupkyní. Já jako vedoucí střediska mám dvě zástupkyně a moc se nám vlastně, teď jsme to vyzkoušeli poprvé a moc se nám osvědčila tato trojice ve vedení střediska. A nedávno, když jsme si tak jako rozdělovali nějaké kompetence, tak jsme si vlastně přišli i na to, že to máme rozložený zajímavě věkově. Že já, to bude znít divně, jsem zástupce té nejstarší generace, takže tam zastupuju ty čtyřicátníky. Pak jedna ze zástupkyň je v podstatě zástupkyní těm třicátníkům. A ta poslední pokrývá ty mladý dospělí a rovery. A vlastně mi to přijde hrozně dobrý, protože i v tom nejužším vedení střediska máme zastoupený všechny tři pohledy, takový ty jako generační, dalo by se říct. Takže máme. Přijde mi tohle vlastně jako dobrý tip, jako vždycky vytáhnout někoho z toho roverského společenství, ať už je to kmen, nebo je to nějaký skupiny v oddílech, to je jedno. Ale někoho, kdo za tuhle generaci mluví. Kdo může přicházet do té střediskové rady, ať už ve formální nebo neformální roli, ale komu je vlastně jako s plnou vážností naslouchá. No. Tak to je jako, mně to přijde fajn a doufám, že teď, jestli někdo od nás poslouchá, tak neříká, jenom kdyby nám ten Lišák naslouchal, ale já doufám, že aspoň trochu naslouchám. Děkuju. A vlastně o podobném tématu se bavíme v takové malé brožurce, která se jmenuje První kroky roverského kmene. A to je vlastně takový soupis zkušeností 10 lidí, kteří stáli u zrodu nějakých roverských společenství, roverských oddílů v jednotlivých střediscích, a kde sdílí svoje zkušenosti. A Varden, což je bývalý vedoucí střediska ze Křtin, a což je mimochodem od Jedi, který nám tady mluvil k minulému tématu, tak popisuje, že v jejich střediskové radě, nebo že v jejich středisku, ta dobrá roverská činnost byla základem i pro nějaké personální obsazení a potom následně u oddílu, ve středisku. A vlastně popisuje, že si nedokáže představit, že by jejich středisko dlouhodobě personálně fungovalo bez kvalitního roveringu. A vidíš v tom, Lišáku, ještě nějaké další přesahy z toho střediskového pohledu, kromě pokrytí těch personálí, nebo že to dokáže fungovat a to středisko dlouhodobě udržitelně, aniž by se nějak cíleně s těmi rovery pracovalo? Já vlastně souhlasím s tímhle. Myslím, že je to jako dobře fungující rovering může opravdu být líhní jakoby lidí pro obsazování těch funkcí, ať už ve oddílech, anebo ve středisku, anebo kdekoliv jinde, protože třeba vidím prostě, že i z našeho střediska možná i díky roveringu vyrostly takový lidé, jako třeba stávající místo starosty a rozhádka. Ale zároveň si myslím, že je... jsem trošku ztratil nit, ale... Zkus mi připomenout ještě tu otázku jednou. Jestli může fungovat to středisko dlouhodobě personálně, aniž by nějak tomu roveringu věnovalo tu pozornost. Jo, no, po určitou dobu asi jo. My tu zkušenost máme, měli jsme prostě několikaletý období, kdy ten rovering nebyl moc silnej, ale v podstatě jsme v to období jako nezažívali žádný velký růst, žádný velký změny, spíš jsme jeli v nějakém jako stereotypu a myslím si, že kdyby jsme v
nimi pokračovali ještě další roky, takže bychom možná jako sledovali nějaký jako postupný sestup, ještě možná úplnému zániku. Mně to přijde, že ten rovering a roverská generace tomu prostě může dávat novou krev i v těch vůbec jako myšlenkách a v tom nějakém rozvoji toho střediska, v zapojování se do moderních věcí, pro který my možná jako v jiných generacích už nejsme tak odvážný nebo tak přizpůsobitelní. Děkuju. Mám tady ještě poslední otázku na Benjího. Jestli tě napadá teďka nějaký akce nebo aktivity, který si teďka plánujete vlastně ve vašem roverském oddíle, když se nám konečně to vypadá, že by se činnost mohla uvolňovat, tak bavili jsme se o tom, že je sice důležitý ten začátek, ale stejně tak důležitý je i nějak tu činnost udržet a mít nějaké pravidelné akce. Tak jestli by se mohl vlastně s náma podělit o tom, jestli máte vy nějaké tradiční akce, které opakujete, nebo co třeba plánujete na nejbližší dobu. Tradiční akce, které máme, opakujeme, ale zatím ještě nerealizujeme. To jsou většinou třeba celostřediskové akce, ale teďka úplně ze všech stran jako sála to. Někam hlavně jeďme, ať se vidíme. Takže vyrazíme společně, teď se v pátek uvidíme na schůzce a doufám, že už brzo vyrazíme na naše nový tábořiště, kde strávíme asi víkend, aby jsme se aspoň viděli a mohli si sdělit to, co jsme bohužel během té karantény nemohli. Děkuju moc. A teďka vlastně na příkladech Benjiho a Lišáka jsme slyšeli, že v té situaci, kdy máme ve středisku a v oddílech rovery a rangers a někdy si nevíme, co s nimi, takže není úplně nemožné nějakou tu činnost nastartovat, takže často je důležitý ten první krok, který, jak z mojí vlastní zkušenosti z roverského kmene z Břeclavy, tak i u Benjiho v Havlíčkově Brodě byla ta úvodní akce důležitá, byla důležité a to kvalitní propojení toho společenství a ty dobré vztahy. A důležité určitě mít tu chuť, hledat tu inspiraci a nebát se to zkoušet stále dokola, když se to na první pokus nevyjde. A ne vždycky to půjde snadno. A jak jsem říkal, u nás se třeba ta první snaha nepodařila, ale tím, že jsme to zkoušeli dál a dál, tak se to chytlo. A můžu říct, že díky tomu už teď máme skoro 6 let fungující roverský kmen, kde máme spoustu aktivních lidí, kteří se jak podílí na té roverské činnosti, tak na činnosti těch oddílů v našem středisku. A to jenom díky tomu, že jsme to nevzdali po tom prvním nezdaru. A byla tady teďka zmínka o té brožurce První kroky roverského kmene, která je tvořena z reálných zkušeností jednotlivých lidí, kteří si prošli touhle stejnou situací, kterou jsme tady nastínili. Že měli ve středisku nějaké rovery a rangers, věděli, že by s něma chtěli něco dělat, ale nevěděli jak. A jsou tam popsané jejich vzpomínky a zkušenosti z těch začátků, popisují tam, co zkoušeli, co se jim osvědčilo v tom úvodu a co byl z jejich pohledu ten klíčový faktor toho, že se ten roverský kmen nebo to roverské společenství chytlo a ta jejich činnost funguje dlouhodobě. A je možné se tady z té brožurky inspirovat, najdete ji stejně jako všechny ostatní materiály, o kterých dneska byla řeč na roverském rozcestníku, který je na té adrese www.rovernet.cz. A inspiraci do roverské činnosti se dá hledat taky na roverské Wikipedii, která vznikla před pár lety a postupně se tam přidává další a další obsah. Najdete na ní různé metodické materiály nebo třeba roverskou literaturu, ať už tu novodobou nebo i tu historickou. A najdete tam záznamy z různých přednášek, z různých metodických programů, které se uskutečnily v posledních letech buď roverským odborem nebo jejich nejbližšími spolupracovníky. A co se ale určitě hodí říct, tak ať neváháte hledat tu inspiraci všude možně, kde to jenom jde. Neváhejte tu inspiraci na roverskou činnost dílet, ať už třeba na Facebooku, v různých roverských skupinách, jako jsou Roveři a Rangers, nebo i třeba ve Scoutforu, kde se občas k roveringu taky něco objeví. A seznam všech tady těch komunikačních kanálů, kde rovering můžete hledat, najdete jako všechno ostatní taky na tom roverském rozcestníku.